Srdečně zdravím, vítám vás u siderického kompasu na měsíc únor. Já už jsem tady připravený, i když to není tak úplně docela pravda, protože jsem teď dojet obídek, tak jsem spíš takový, že bych se radši vyspal. Nicméně zase jsem za stůl. Jsem připravený, udělal jsem si představu o tom, na co se spolu podíváme a nejdřív vytáhnu kartu jak nahoře, tak dole pro všechna znamení a pak mi chodilo, že v průběhu věšteb budu používat tarot rock'n'rollové věštkyně, případně šáhnu do karet drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. A pak ještě něco možná doladíme automatickou kresbou, budu to tak nějak míchat, jak mi to bude chodit. Možná u někoho budu vykládat z karet, možná u někoho pojedu jenom kresbu. Jo, že nechám to úplně jako volně. Tak, ale co máme teda společného? To se podíváme. Je to siderický kompas na měsíc únor. Tak kdo ví? Siderický kompas pro mé členy na měsíc února. Vyšla tu karta obrana. Princip nahoře. Konstruktivní kritika. Princip dole. Oběti. Syntéza duchové minulosti. Nebo výsledek cesty obrana. A chce se mi říct, ať budete chtít situaci vyřešit jakkoliv, stejně to dopadne tak, že budete v pozici toho defenzivního bojovníka, toho ochránce, protože tady bude potřeba v tom životě teď stát pevně za svými pravidly, za svým řádem a budete muset ty věci vykomunikovat jasně a s láskou. A bez jako odsouzení toho druhého, ale s jakoby pevnými limity. Jedná se o váš prostor, o váš život, o váš pocit. O váš pocit z toho, co se děje. Princip nahoře konstruktivní kritika. Chodí mi, že od někoho se vám dostane dost nekonstruktivní kritiky. Která bude spíš jakýmsi vměšováním. Někdo se vám tam bude stavit v jiném světle. Ne proto, že bych chtěl hrát nějakou komedii, to ne. Ale protože třeba v tu chvíli nemá daný úsudek. Je třeba jeho úsudek zamlžený a teď se vrátím k druhému kartopádu tohoto roku, který se nazývá pornografický vztah. Třeba jeho úsudek zamlžený před tlakem sexuální energie. Takže on třeba někdo neupustí páru tam, kde by měl a teď se to začne jakoby točit proti vám v jiném jako smyslu. Konstruktivní kritika je také zmíněna proto, že vlastně vy můžete mít konstruktivní připomínky k situaci, která se vám děje. Když řeknu, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, je to jasně vyjádření. Jako mého postoje. Je to jasná konstruktivní kritika s cílem cítit se dobře v tom, co se právě teď děje. Oběti, princip dole. Tam mi chodí, asi se napiju. Oběti, tam mi chodí a teď se vrátím k tomu, že někdo s váma nehraje komedie, ale přesto na začátku bude jiný než na konci. Zřejmě se stočí do pozice oběti. Ale vy máte vědět, že obětí jste v tu chvíli vy, že se vás ten druhý snaží manipulovat do pozice toho, kdo ubližuje. Princip dole, oběti.
Tam mi chodí něco ve smyslu vyjasnit si sám pro sebe, kdo je ve skutečnosti v danou chvíli obětí. Duchové minulosti to můžou ozřejmit. Třeba tím, že ten druhý něco na sebe prozradí. Nějakou svou ztrátu, třeba ztrátu milované osoby, která zemřela mnoho let předtím. Možná vám převypráví kus svého příběhu, ve kterém vy zahlédnete to, proč je takový, jaký je. Přesto stále tam zůstává obrana. To znamená, vy tam nejdete do soucitu, falešného soucitu s jeho lítostivostí, nebo s jeho nedospělostí, nebo ne. Vy obraňujete v tu chvíli své hodnoty. A nemusí to být ten defenzivní útok doslova, ale může to být, že neustupuju ze své pozice. A čekám na to, až ten druhý z pozice té své oběti vystoupí a třeba řekne, co potřebuje. Že ten druhý může vymyslet tisíce jednu věc, jak vás zatáhnout do té své komedie. Nevím, teď jiné slovo. A on třeba řekne, ale ty jsi říkal, že jsi mi slíbil a ty jsi... A teď je vidět, jak to ve skutečnosti je. A vy jste přitom předtím zmínili, no tak je možný, že ti pomůžu. Uvidíme. A ten druhý s tím začal kalkulovat, počítat a nebral. A bral to jako uzavřenou věc, ne jako, jako závazný slib, ne jako věc, že k dalšímu prodiskutování. Což on nepochopí. Tam ta obrana mi chodí jakože převzetí větší odpovědnosti za to, co se děje. Že tedy jsem si ho nějakým způsobem přizval do svého života. Jo, tady když třeba by ten člověk za váma přijel od někud a přijel by k vám a u vás narušoval váš osobní prostor, tak bych si za to převzal odpovědnost, že jsem si ho tam jako vpustil do toho života, třeba jsem ho dobře neznal, nebo jsem si myslel, že ho dobře znám, špatně jsem ho odhad. Tak teď si za to převezmu odpovědnost a v klidu vytyčím jakoby ty hranice. A protože se tam staví do té oběti, tak tam v tu chvíli teda převezmu větší odpovědnost, aby ho v uvozovkách vylifroval ze svého života, nebo aby ho odkázal do příslušných mezí. Třeba bude vyžadovat něco, co jste nechtěli udělat, ale nakonec to uděláte, ne proto, že byste přistoupili na jeho hru, ale proto, že převezmete tu větší odpovědnost v tu chvíli a pak si, až se situace vyřeší, a nasypete popel na hlavě a řeknete si, no, tak to byl blbej radžníši. No, mohl jsi to předpokládat. A rozumíme si? Jo, takže vlastně, jako kdyby v každém případě šlo o obranu a je potřeba za to převzít odpovědnost, za celou vzniklou situaci. Ještě mi chodí, co kdyby to bylo opačně, co kdybyste vy přijeli někam a objevili, zjistili o druhém něco, co vás šokuje, co není s váma v souladu, tak tam prostě je zase řešením ústup. Ústup z dané pozice. Hele, nezlob se, tohle to jsem nepředpokládal, nečekal, v tom se necítím dobře. A odjedu. Měj se pěkně. A může to být jak u práce, třeba jste něco zjistili u pohovoru, můžete z toho odstoupit, odstoupit od původní dohody, toto nebylo v plánu. A může se to týkat, nevím, návštěvy někoho, milence, milenky, který vás najednou do něčeho nutí, co nechcete. Nebo to může být konec konců i v rodině. Jo, a při návštěvě někoho z druhého kolene, toho jste dlouho neviděli a najednou, tyjo, tohle, to jsem teda nečekal. Chodí mi tam ještě pod tou kartou, že ta obrana je jako účelová, jako v tu danou chvíli a je to v pořádku. A později, když už jsou ty cesty jakoby rozdělené, tak mi tam chodí, mi může chodit, co si ten druhý myslí, jak ty věci má, co si tam se mnou zpracovává. A můžu cítit, jestli si to přinastavil, anebo tak už mě pustil, už mě nechce vidět. Že vlastně já mám za cíl si tam nechat jakoby otevřené dveře
A s tím, že řeknu tohle jo, tohle ne, tohle ne, tohle ne, třeba nelíbí se mi, že odhazuješ odpadky, nelíbí se mi, že když kouříš a řekl jsem ti, že tady je popelník, že prostě to sypeš dál tadyhle z balkonu dolů. A nelíbí se mi, že... Doplňte si cokoliv vás teď napadne, co se vám nelíbí, jako... Ten druhý to nerespektoval a dělal to jakoby dál, tak to si můžete říct. Jo, mám to k němu otevřený, ale řekl jsem mu jasně, co se mi nelíbí a stejnak to překročil. Teď si to ten druhej musí zpracovat a buď ten druhej ke mně zavře ty dveře, anebo já ucítím na dálku. Aha, aha, tak zdá se, že si to v té hlavě srovnal. To cítíte na dálku. To vám chodí jako myšlenka, dozhlasitá myšlenka, dozhlasitá úvaha. Není to, že byste nad tím přemýšleli, třeba obědováte a najednou vám přijde, aha, že by si to už jako odpustil tyhle věci pro příště. Takže vlastně to necháváte otevřený, aby celá ta situace se mohla jakoby uvolnit k prospěchu všech. Co když není cílem nenastoupit do té firmy? Co když cílem je stát si na své pozici a nastoupit tam za jiných podmínek? Co když si ta firma má něco jako zpracovat? Jo? Co když má nějaká pravidla a vy to máte nějak jinak a chcete dojít jakoby v souladu, tak je to zase jakoby dynamika toho vztahu. Funguje to takhle se vším, ale přestává to fungovat ten moment, kdy jsme tam nějakým způsobem zaháčkovaný, kdy tam něco chceme víc než ten druhej, a kdy tam nejsme v nezávislém postavení. Mistrovské postavení ztrácíme velmi rychle, pokud se vzdáváme svých vnitřních hodnot. Necháváme se skorumpovat, zmanipulovat a to funguje jakoby ve všech oblastech našeho života. Funguje to v citech. Jo, můj klíč je můj cit. Cit pro věci, cit na lidi, cit na situace. Kde mi chodí se tady držet jako za prsa. Ještě si tam dám tu ruku. Prostě já potřebuji cítit klid na tom srdci, že v tomto nastavení můžu v tom vztahu být, v tomto nastavení v té práci mohu fungovat, v tomto nastavení jsem spokojený i ve svém jako životě. Jo. Tak, ještě něco. Obrana. Ne, cítím, že to je všechno. Teď se pustíme do výkladu. Pokud by někdo z vás potřeboval, můžete si objednat videovýklad u mě na webu. Stále tam jsou dobrá varianta, čistý výklad nebo dotaz na jednu otázku. A řekl bych, že to pomůže. Tak, jdu na to. Užijte si to. Milí blíženci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Tak, čeho mají blíženci v únoru dosáhnout? Růženín. Jste připraveni na nový vztah? Teď si to přečteme. Nebo si přijete vylepšit vztah stávající. Zasloužíte si hluboký a uspokojivý vztah. Začnete tím, že se budete dvořit sami sobě. Milujte se tak, jako si přejete být milováni. Rozvíjejte vztahy s přáteli a připravte se na milostný vztah. Tato karta je spojena s andělem lásky plného vztahu. Tady říká, mám se rád a jsem rád sám sebou. Vážím si toho, že mám kolem sebe dobré přátelé,
a lidi mně blízké. Rád s nimi trávím svůj čas. Mé srdce je laskavé a vstřícné. Milostný vztah je pro mě důležitý a vítám ho. To je poselství karty růžení. Co vás ale od toho odděluje, to nám ukáže kresba. A uvidíme, co v ní vyjde. Jsou to nějaké představy. Představy, které jsou spojené s minulými vztahy, nebo s minulým vztahem, anebo se vztahem, který právě teď prožíváte, ale s jeho starým nastavením. Ne tedy přijetím toho, jak ty věci ve vztahu jsou tady a teď. Jsou tady přesvědčení, která mi zakazují nějaký nový vztah. Nebo poupravit nějaký vztah. A dokonce je tu něco nebo někdo, kdo mi zakazuje nový vztah. Kdo má tak silnou sebevědomou energii, že si myslí, že je nenahraditelný ve smyslu, že by ho snad mohl někdo opustit. Takže se tu setkáváme i s dominantní energií partnerovou, která je chvástající, který může i schazovat mou touhu po nové lásce, po novém začátku. To ladím ještě. Jako není vaším úkolem ho přesvědčovat. Vaším úkolem je jako bejt šťastný sám za sebe a udělat pro to podstatné kroky. Vaším cílem není řešit, co ten druhý potom, až já odejdu. Že tam může být vydírání různého druhu a podobně. Nejste zodpovědní ani za jeho slzy, ani za jeho následné rozhodnutí. Za nic z toho, co on potom udělá. Vy už si pak žijete jakoby svůj vztah. Vy mu nemusíte konec konců ani nic oznamovat. A zavírá mi to tady ústa, už nemám nic víc říkat. Já mu nemusím ani nic říkat. Já nemusím ani říkat svůj plán. Nic. Já prostě můžu jenom odejít. A nebo ho můžu nechat odejít. To mi přijde úplně jako nejjednodušší. Jako nemusím nic vysvětlovat. Jako není co. Jako a proč bych mu měl něco vysvětlovat? Tomu nerozumím. Když se ke mně stavil doteďka majetnicky, přezíravě, dominantně. Proč bych mu měl cokoliv vysvětlovat? Ať se popere sám se svýma důsledkama. No. Takže jako... Nechej ho osudu, mi tam chodí jako vzkaz. Nechej ho osudu. Minulost nebo toho člověka, který mě tam jako drží za nohu. Pojďme se podívat, ale jak to teda udělat. Jak? Jo? Nebo takhle. Jak bychom měli, co z toho vznikne? My víme, že k tomuhle máme dojít, jo? Takže co k tomu chtějí karty říct ještě jinak? Co k tomu chtějí karty říct? Oni nám význam dají sami. My jim to nemusíme vůbec programovat, ani já, ani vy. Takže blíženci. Tak. Hluboký vhled. Suspendace. Inventář. Tak nějak mi tam chodí ty první tři věmy.
Tohle to je karta jakoby osobní spokojenosti. Jde o mou spokojenost, o mou citovou naplněnost. Jde o můj hluboký vhled. Já něco vidím, já něco zřím, já něco cítím. Královna kalichů. To je tazatel v tuto chvíli. To jste vy. Vy jste odpovědní za svůj citový život, za svou lásku ve svém životě. Nikdo jiný vás šťastným neudělá. A ta suspendace, o které jsem hovořil, to mi přijde jako... Můj partner je suspendovaný. Tak si tam takhle zůstane viset, no. Sám si to udělal. Co k tomu jako víc říct? Já ho přesvědčovat nebudu. Já ho nebudu obracet na té větvi, aby mě pochopil, aby zjistil, jak ty věci mám. Já ho nebudu obracet v jeho přesvědčeních, v jeho víře. Ne? Jestli chce být osvícený, tak bude muset změnit úhel pohledu. Bude muset změnit úhel pohledu. Ale to už bude žít s někým jiným, ne se mnou. Já jsem svou jasnost získal. Já jsem svou jasnost získal a teď už si udělám jenom inventuru. I když slovo inventory, které tady je na té kartě, tak jeho přesný význam jest, a zapíšeme si to, a je to tak, inventář, spíš než inventura. A teď doufám, že jsem celou dobu říkal, co jsem říkal. A inventář. Udělám si inventuru, abych zjistil, co mi zbylo, co jsem naakumuloval. To už je takové jakoby sčítání ztrát a sčítání zisků z mých předešlých rozhodnutí. Mně přijde, že tady ta větev, když obráží, že to nemůže být tak úplně zlý. Nemůže. Takže... Ještě mi chodí pauza, jako dát si pauzu. Dobře, nemusím nutně končit ten svůj vztah, když mám udělat nějakou změnu, ale můžeme si dát pauzu a můžeme jít na chvíli od sebe a zatím si vyjasníme oba, jak to teda bude. Tak jsem ti to chtěla říct, že se vracím do svého původního bytu, jako nerozcházím se s tebou, ale chci si ujasnit, jako co chci od toho vztahu dál, chci si ujasnit sama svoje věci a pak si můžeme říct, ty si ty věci tady taky v klidu promysli. Jo, aby to nebylo, že jenom zabouchnete dveře a zmizíte, ale že třeba tam ještě bude prostor pro změnu úhlu pohledu toho druhého. A ty mi pak taky řekneš teda. Nebo to může být, že ten druhý odjíždí do lázní na měsíc. Tak podívej se, miláčku, já bych ti za normálních okolností pusu dala, objala bych tě, ale teď se na to necítím. Mám na tebe vztek a nevím, jestli se s tebou chci zůstat, nebo se s tebou rozejít. Nechci ten vztah nahážet do života a když teda jedeš na tu dovolenou do těch lázní, tak si tam odpočiň a popřemýšlej, jestli se mnou chceš bejt nebo ne. Ale pak, když se sejdete, tak musíte mít oba jakoby právo jakoby zůstat v tom vztahu a vystoupit z něj. Co znamená, vy tam jdete na trh jakoby s tím rozhodnutím a se stejným rizikem jako ten druhý. Vy si to taky procítíte, on si to taky procítí. Vy si řeknete a on si řekne. Takže bude to pro vás oba možná jakoby překvapivé, jak to nakonec bude. No jo? No jo? Možné je, že spolu budete, možné je, že se rozejdete. Ale mé srdce je laskavé a vstřícné. A milostný vztah je pro mě důležitý a vítám ho. A to je kvalita, ke které se potřebujete dostat. Takže vymýz skříně, vymýz čertíky, odpustit, co jde odpustit, přirovnat si priority, co jde přirovnat. No a pak uvidíte. No a samozřejmě pro ty, kteří se rozhodnou jako odejít ze vztahu, tak pak je tam příslib té nové lásky. Jo, je možný, že za někom půjdete. Je to možný. Tak vidět, co se nám tady všechno otevřelo. Já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.